To tě napadlo. Když jsem srám text, tak to bude jako furt stejný, chápeš? No. Čau lidi, vítejte tomu nové videa a dneska tady máme další klipy. A tady jsou a stříháme tady videa. Až voláme zmrdem. Jo, čau. Six? Barka? Six bar? Počkej, Six bar? Six seven! Nehrát společně. Ty pičo. Ten byl... Dobrý kámo, máš. Pak vláč už běží. Týpkovi, týpek. Muněně, dobrý kámo, ser na to. Jo. To jdu klipnout, já to běžím klipnout. Muněně, vole, dobrý držu, kámo. To? Tak! Dobrý, tak já zase vracím to klipnout. No co je? Nedávej tam tu bunny food, kámo. A tak co s tím mám dělat, vole? To je na Hoši, trady. já se nechytám. Kurva, to pálí do piči, já to surfu ten guláš. To je debut, to je jako kotyle, kuklak sklen, vole. A když je v Ohaju, všichni utíkají z Ohaja, všichni bečí v Ohaju, potom přijde skibidi toilet, skibidi dop, yes, o můj bože, hnusná mamka. Máš piču, ty vole. Já drž hubu, vole, pičo, vole. Já tě pičo, vole, spadek za dnu, vole. Spadek za dnu. Co je do piči anime kawaii uvu? To seš ty kokote. To nejsem já. To seš ty. Tady to lidi nemejou. Vidíš toho týmka? Vojto! Friko. Dobrý, co to? Jak kotoč. To je kolotoč, ty debile. Body picture. Si ukázat dick. Já to už nějaký jich bůchne, ty vole, tahle masa. Archanděl Uriel do píče. Do píče. Já se zabiju. Ne. Daj kámo, vypni to, na. Já tě vykostím, ty vole. To určitě, vole. Kámo! Je to můj foťák, vole, moje kamera, drž hubu! No, ser na to. Haló. Drž hubu! Musím ani strykl mrzku, nebo co? Kámo, vole. Vole prostě. Kámo, vole. To nebylo tav. Kokoté, vpravo. Bravo, baba. Vpravo. Kámo, ale Daďvila je dobrá. To je taky dobrá, kámo. Oh, come on, kámo. Dobrý, kámo. What the fuck? To rožvejkal, no a to je... Včera byli čerstvý, drž hubu. Plus 6 minus 7. La bubu. Drž hubu, jak je to? Nestrpně. Jak je to? Nothing beats it, že tu holiday. Dobrý kámo, to ser. Pošli mi to.
děláš píču, vole. Jedinej... Co? Kamo! Co? Kamo? Já jsem si vlastně asi 4 dny nehonil, vole. Víš, si může dýchat? Třeba srnu. Drž. That's no accident. That's Jo, da prej za půl hodiny. Drž hovo! A já jsem se vybral... Já jsem se vysral toho... Vyseral, vole. Objevila ní, že může jít, co si myslíš, kamaráde, vole, co si myslíš, vole, v 90-70 XT, vole, no to nemáš, ty zmrde, vole, no? To něco mel, vole, kokote, já mám, vole, píčám, vole, tady z vás nejsmější komp, vole. Jak... Kamo! Takže... Je 3:52 a chytl jsem celkem chuť, protože jako bál jsem se jako hrát, i když jsem s nima volal a prostě teď cítím, že bych se jako nebál. Takže to zapnem. Ne, asi na to serem, dáme to zej. Brazilian. Ča, ča. Já to seru. Běžel po mně? Ty pičo, teď jsem si usral. Jo! Když dostanu peníze, tak budu mít také pavškola, neřeknu. Fischerová. Nemá nos. To je ta Nemá nos, Honestly, no filter zeptat, jenom mezi náma. Ano, barvil jsem si chlupy od péra na růžovo. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.